Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Oběť. Právě takovou dívkou bez bráchy byla Devrim. Sami a Rašid ji několikrát sledovali, pak ji jednoduše kopli a poplivali, aby se smíchem utekli. Zatímco se Devrim se slzami v očích snažila odstranit špinavé fleky, které zanechaly boty kluků na jejich bílých kalhotách. Neměla nikoho, kdo by ji chránil, a nikoho, komu by se mohla svěřit. Učitelé ve škole dělali, že nic nevidí, jenže Devrim by s nima o takových věcech stejně nemluvila. Devrim byla oběť, to věděl ve škole každý. Bylo jí přesně 7, když jejího tátu, prodavače koksu, známého po celém městě, zastřelil jeden z jeho konkurentů před očima ženy a dcer. Matka Devrim byla nemocná a starší sestra se provdala před léty někde v Turecku, kde Devrim ještě nikdy ve svém životě nebyla. Ostatní děvčata ve škole se jí vyhýbala, povídalo se, že má jakousi nedefinovatelnou nakažlivou nemoc, často se jí udělal strup na pravé straně horního rtu. Protože se po tělocviku ze studu před ostatními dívkami nesprchovala a nechala si na sobě spocené oblečení až do konce vyučování, říkalo se o ní, že se nemije a je nepříjemně cítit. Což byl pro Rašída jen další důvod, aby ji ještě více pohrdal. Viděla jsi už někdy kousek mýdla? Taková věta stačila a dívka byla zesměšněna až do morku kosti. A Rašíd to věděl. Stejně jako věděl, že si každý k tomu přidá vlastní historku, aby Devrim znemožnil. Smrdí pochcánka a na ksichtu má kilo make-upu, aby nebylo vidět beďary. Devrim se nikdy nebránila, nikdy si na Rašída kvůli jeho atakům nestěžovala. Přesto ale mohla být důvodem, proč nakonec Rašíd ze školy vyletěl. Rašíd znal Devrim už z doby, co spolu chodili do školky. Někdy ji potkával cestou do školy, to pak šli dokonce kousek společně. Rašídovi to bylo nanejvýš nepříjemné, nesnesl to ticho, které mezi nimi vládlo, a nesnesl Devrim, která vedle něho celá vystrašená běžela. Bylo to, jako by mu němě něco vyčítala. Ale on se nechtěl cítit za tohle stvoření zodpovědný. Devrim si všechno zavinila sama. Kdo se neumí prosadit, nemá právo na přežití. Taková byla jednoduchá filozofie Rašída i jeho kumpánů. Jednoho letního odpoledne, kdy ventilátory v bytech na sídliště Robert běžely na plné obrátky, otcové leštili před dveřmi rodinné drožky a matky s početnými dětmi obléhaly všechny zelené plochy na sídlišti s pestrými dekami a termoskami, nastoupil Rašíd k samýho bratru do kabrioletu BMW. Jásir měl 22 a byl už jednou rozvedený. Alkohol byl příčinou toho, že ho po 3 letech manželství opustila žena se 2 dětmi. Samotní rodiče Jásira, jejíž byla snacha příbuznou, to chápali, že žádná žena nemůže vydržet na pořád s mužem, který domů nenosí žádné peníze a ještě propije dětské přídavky. Jásir se nastěhoval zpátky k rodičům, s dětmi se skoro nevídal. Jeho láska patřila BMW, které vlastnil. S čerstvě nagelovanými vlasy a v těsných trikách bez rukávu, aby jim byly vidět svaly, se chtěli Rašíd, sami a Jásir trochu projet Neuköllnem a nechat se okukovat. Přehrávač CDček pustili na plný pecky a nažhavovali se s prostými texty písniček berlínských agrorepů, zatímco auto projíždělo hlemíždím tempem ulicem. Katrin řvala bolestí, mně se to líbilo, něco jsem zkoušel, Katrin byla v šoku, prdel jí krvácela a já se udělal a od té doby zpívám song o šukání do prdele, da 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 da. Hele, Rašíde, ten rapper je ale skurvy syn, co? Hele, člověče, on si vydělá s tímhle pěkný prachy, to přece umíme taky. Už si někdy šukal holku do prdele? Jásirova otázka vytrhla Rašída ze snění.
právě přejížděl pohledem tělo mladé ženy, která stála na červenou na semaforu a znechucená textem písničky burácející ulicí koukala do země. Už chtěl spontánně odpovědět ano, jenže pak by musel dát k lepšímu detaily. Tak to mezi jeho přáteli bylo. Rádi a dopodrobna vyprávěli o svých sexuálních praktikách. Rašidův problém byl ale v tom, že svoji první zkušenost neudělal s dívkou, ale s Musimem, malým bratrem Alího, a to si radši chtěl nechat pro sebe. Já na něho seru, my máme daleko lepší story o šukání. To je nic, co on vypráví. Ten vůbec nic kloudného nezažil. Určitě ta Katrin byl on sám. Já, Sir a Sami se plácali do stehen, až se smíchem zajíkali. Jméno Katrin teď pro ně dostalo zvláštní význam. Já, Sir zmáčknul tlačítko replay, když projížděli Hermanovou ulicí. Nákupní ulice navazovala přímo na čtvrť Rollenberg a byla spolu s Lidlem a Woolworthem mezi obyvateli jedním z nejoblíbenějších míst, kam se chodili procházet. Jásir projížděl ulici pěkně pomalu, aby mohli všechno vidět a být viděni a aby mohli posoudit, které chutné, lehce oděné kousky se odvážely do horkých ulic Neuköllnu. Jednou jsem měl jednu, ta ji měla tak velkou. Hej člověče, ani jsem si nevšiml, jak tam vklouznu, tak byla vyšukaná. Hele, nevykládej takovou blbost, starouši, ty máš tak malej vocas. Přerušil mladšího bráku Jásir. Atmosféra byla dusná, sex a násilí spolu pro kluky úzce souviselo. Pro ně to znamenalo skoro to též. Sami praštil bráku ze zadu pěstí do hlavy. Jásir na místě zabrzdil a už by se brákové v autě dobili téměř uprostřed křižovatky, kdyby jim najednou neběhla před auto Devrim. Byla na cestě do školky pro svou malou sestru. Teď se zastavila, krátce se na ty tři podívala a právě chtěla rychle přeběhnout, když na ně Rašid zavolá. Stůj, Devrim, pojď sem. Devrim věděla, že když bude Rašida ignorovat nebo mu drze odpoví, budou ji kluci pronásledovat a chytnou ji. Když přistoupí na jeho rozkaz, budou následky alespoň nejisté. Možná schytá pár facek, možná kopanec, možná ale taky jen pár urážek. S rukama skříženýma před tělem přešlapovala nejistě na podpacích bílých plastových bot, když Rašid vystoupil, popadl ji za ruku a vtáhl do auta. Devrim se bránila a křičela, prosila a žadonila, ať ji nechaní na pokoji. Nepomohlo ale nic. Rašid ji nepustil, držel ji o to pevněji za zápěstí, jako by jí chtěl zežil vymačkat všechnu krev. Když ho kopla špičkou boty do lítka, rozzuřil se. Otevřenou dlaní praštil přes obličej, nakopnul ji a Devrim ležela s hlavou samýho klíně vzadu v autě. Tak už přestaň ty, děvko, jindy jdeš do auta s každým, řval na ní. Samý přidržoval hlavu dole. Je, to jsi spadla na správný místo, počkej, sundám si kalhoty, pak už musíš jen otevřít pusu. Měl radost ze snadné kořisti. Devrim strachy bez sebe vzlikala na samýho klíně, slzy mu udělali flek na kalhotách a i když mu to vadilo, vzrušilo ho to. Tak jedem teď dozadu na parkoviště a já jsem první na řadě. Rašidova jasná slova byla bez komentáře přijata, on byl iniciátor akce, on směl rozhodovat. Když přijeli na parkoviště supermarketu, bylo tam jak po vymření. Lidi utekli před sálajícím sluncem na koupaliště nebo zůstali doma. Krámy byly prázdné, široko daleko nebylo vidět človíčka. Rašid stlumil muziku, aby ji nikdo neslyšel. Pak vystoupil, sklopil sedadlo spolujezdce dopředu a chystal se stáhnout Devrim úzké strečové džínsy. Sami ji přitom přiškrcoval a při sebemenším pokusu děvčete se vyprostit o to víc přitlačil. Devrim sotva popadala dech. Rašíty stáhnul kalhoty a kalhotky a vytáhl mobil. Tenhle okamžik chtěl zachytit.
pro sebe a pro všechny ostatní. Bude to chuťovka mezi nahrávkami na mobilu. Jásir zůstal za volantem, sledoval znásilnění ve zpětném zrcátku, otočil se čas od času k děvčeti, díval se jí do očí a ďábelsky se smál, když najednou přišla na parkoviště starší dáma a blížila se k jejich autu. Jásir šlápnul na plyn a s kvílejícími koli zmizel ve výjezdu. Když zahnuli za roh, vyhodil Rashid Devrin z auta a pak vyrazili 100-kilometrovou rychlostí zónou s předepsanou třicítkou. Devrim si natáhla kalhoty, setřela si slzy z obličeje a utíkala domů. Za 3 dny ležel mobil na psacím stole u ředitele školy. Rutinní kontrola. Ve škole probíhaly pravidelné kontroly od doby, kdy ředitel jednou ohrožoval nožem jeden žák a kdy začaly kolovat mezi žáky videonahrávky z mobilu s násilnickými scénami. Mělo se přijít na to, kdo během vyučování počítačů ta videa dával do sítě. Nějaký Arabboy 44. Takové jméno používal na videoportálu internetu, si dovolil naservírovat široké veřejnosti nahrávky, na kterých je vidět strachem znetvořený obličej Devrim. Když Devrim stála v místnosti ředitele školy, nemohla a nechtěla se k ničemu vyjádřit. Uzavřela se do sebe, co se dělo kolem ní, ji vůbec nezajímalo. Slyšela, jak pan Richter něco povídal, ale nevnímala ho. Vypadala jako divoké zvíře, sedící u vchodu temné jeskyně, která jí poskytovala ochranu, připravena ke skoku, aby mohla zmizet v jejich útrobách. Pan Richter spatřil její odřená předloktí, byl najednou tak bezmocný. Dal jí 1 den volno. Arabboy 44 byl mezi uživateli flirtovacího chatu You and Me patřičně znám. Rashid byl jeden z těch prvních, kdo musel svůj mobil odevzdat. A přesto to dalo policii hodně práce, aby se našly všechny zainteresované osoby z natočených videozáznamů. 2 videa natočil Rashid sám, také byl jednoznačně identifikován jako aktér snímku. Ani video s Jakubem nesmazal, aby ho mohl kdykoliv syrskému chlapci podstrčit pod nos a znemožnit ho před ostatními. Jakub a Devrim na to neřekli nic. Rashid si byl jistý, že mu z jejich strany nehrozí žádné nebezpečí. Věděl, jakou má moc nad lidmi, kteří se ho bojí, a tak zůstalo o vyloučení ze školy bez udání. Na svůj poslední školní den přišel Rashid do vyučování matematiky pozdě, papíry se zadáním úkolů už byly rozdány. Pan Bremer si ho ani nevšiml. Rashid seděl sám u svého stolu. S roztaženýma nohama a s rukama v kapsách bundy kordon vypadal jako umíněný malý kluk, se kterým ostatní nejednali spravedlivě. Pana Bremera to nechalo chladným, ani se na Rashida nepodíval. Když se ale Rashid vydal k učitelskému stolu, aby si vzal 1 papír z úkoly, zvýšil pan Bremer hlas a poručil mu, aby okamžitě opustil třídu. Ostatní žáci zdvihli překvapeně hlavu. Počítali s tím, že se Rashid rozduří, mrští židlí přes třídu, jako to už jednou udělal u paní Jansenové, učitelky němčiny. Ale Rashid si je nacpal kalhoty do ponožek, popotáhl ho nosem a tiše řekl: OK, člověče. Nikdo si nebyl jistý, jestli to byla výhruška nebo kapitulace. A pak zmizel ze třídy. Tím pro něho škola skončila. V panu Bremerovi se pořádně zklamal. Nechal ho zkrátka padnout. Takovej buzerant, pomyslel si a mrštil aktovkou do popelnice. Teď měl důležitější práci. Čeká na něho nové pole působnosti. Kde a kdy se má dozvědět večer od Abida. Do té doby se ještě podívá k bronzovému slunci, co dělá parta. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Yasemin Balcıova, Arab Boy.
Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.